Slimrak. Slimrak. Bo starý pak to není drak. Takovej ten já byl v nekoneční cestě. To byl takovej litrývovskej, měkej, kokošpánělskej, blandatej a chundlatej bílej drak. A ten nosil rytíře malýho kuka v tom filmu Nekonečná cesta. Ho, ho, to byl tvý maminky Honko, zamilovaný film. Na ten jsem se díval já s ní znova a znova a v autě našim dlouhodlužným. Ho, ho, na tu nekonečnou cestu jste se vydávali. A jak já to někdy vidím, došli jsme tam až pod ty dvě sfingy a tam jsme nevydrželi. Já jsem měl svoje chyby, Míšem měl svoje chyby, ale měli bychom se na ten film podívat ještě spolu jednou pořádně a znovu oživit takový ten dětský sen. Bílej drak, je tam krásný bílej mrak. Oho, a volá nás na nekonečnou cestu. Krásný bílej drak, mrak a drak.